Třetina bude přímo z kotle! 27 let chodím na hokej pravidelně. Tentokrát půjčeným autem od rodičů, tímto jim děkuju, vyrážím zase na hokej. Říkám zase proto, protože už by to chtělo i fotbalový video, ale nedalo mi to. Je doba, kdy u nás hokejový soutěže vrcholej a není nouze o fakt zajímavý zápas. Tak snad vás i ten dnešní bude bavit. Znojmo. Zvládnete dneska trochu cestovatelský úvod? Já se totiž přiznávám, že jsem si Znojmo zamiloval. Už je to nějaký pátek a tady je naprosto skvělá věc. Tady je enotéka znojemských vín. Dostanete kartičku, nabijete si ji a chodíte se skleničkou kolem automatů a můžete ochutnávat, já nevím, strašně moc druhů vína ze znojemské oblasti. A všechny jsou naprosto boží. A k tomu tenhle ten luxusní výlet. Mrtlínek. A co je na tom taky skvělý, kromě tohohle krásného výhledu a tamhle té řeky a chatiček a prostě nádherného Znojma, tak hned vedle té enotéky, až se překyselíte, je místní pivovar. Vevnitř je krásná hospůdka s velikou zahrádkou. Je to tady prostě boží. Na to už nemám čas. Tady jsem se trošinku zdržel na tom vínečku. Jde se na hokej. No a z krásného historického centra Znojma, plného hezkých náměstí, uliček s hospůdkama, vinárničkama, sem pěšky za 4 hodiny, tamhle před halou. Kousíček to je. Od té enotéky 12 minut. V letech 1999 až 2009 hráli tehdejší znojemští Orly, dneska se jmenuje klub Orly Znojmo, tak hráli extraligu, takže už je to nějaký pátek, co v té extralize chybějí. Teď se pokoušej o postup do šance ligy. Jdeme se podívat na finále druhý hokejový ligy a Znojmo hraje s Letňanama pražskýma. Je to druhý zápas finálovej. Včera tady Znojmo vyhrálo 10-0. To mě nalákalo, že u tohohle druhého zápasu chci bejt. Číslo 93, Petr Pirámen. Číslo 10, Lukáš. Tak akorát se hlásí sestavy domácího týmu. Skvělý André teda, jako docela dost dobrá show, to jsem ani nečekal. To byl nástup. Ach, musím se zvědět. Strašně pochválit, protože z toho dělají pro ty lidi skvělou show. Orel zapískal v ohně, AC/DC, nástup hráčů. Dobrý, to jsem nečekal, jako na druhou ligu vlastně. Super, fakt to umíme na tom hokeji. Rozehráno hned tutovka Znojma. Jsem fakt zvědavý, co se tady dneska bude dít a co předvedou Letňany, když tady včera dostali 10 banánů. Tak a máte to tady! Ani ne minuta a půl bude ráno a je to první banán! Sorio! Něco tipnout, jo? Myslím si, že Znojmo příští sezónu uvidíme v šanci lize. Parádní kotel, parádní. Já jsem tady čekal zrovna
jednou do prčic. Třeba jich bude ještě 8 zase. Tak jsem si jí dočkal, on tady v pohodě, rychle 90 korun, to je docela dost, na to, že tam chybí jakákoliv zelenina a křen. Takhle? Počkej, zapomněla jsi na okurku. Takhle jsem to dostal, ale voní nádherně, jdu to vyskoučit. Musím to pochválit, naprosto boží, je skvělá, chutná tak, jak voní. Teď si říkám, ty vole, co budu jíst, až bude letní pauza. Grilovačka furt, klobáso žerou. Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Versteht Sie, dass Ihr Magen Sie mein Befehl zu ersetzen! Doporučuji, sledujte mě na Instagramu, tam si s váma různě píšu a tak, a hlavně tam uvidíte, co chystám, kam jedu, kde se zrovna nacházím. Můžeme se sejít na klobáse, na pivu, dát rozhovor. Kolik to typujete? 4-0 na sérii. Byl jste tu i včera? Samozřejmě. 27 let chodím na hokej pravidelně, tak nebudu vynechávat nějaký zápas. Ta Eben byla taková nemastná, neslaná. Radši tady a domácí týmy. Teď se těšíme Jihlava, Třebíč. Takže šance liga je jasná. Setín. Zase budeme jezdit mezi kamarády do Litvínov a takový. Paráno. Takže nás čeká, i teďka začne druhá třetina, ještě nás čeká 8 gólů dneska. 7 určitě. Skvělý, točí se tady místní znojemský pivo a jsou tady stoly, takže můžete jíst tu klobásu normálně jako člověk u stolu. Saky tak nevidí, že jo? Za mnou DJ. Musím poděkovat Zlínskému klubu, že mi dali akreditaci, že se tady můžu takhle volně pohybovat díky tomu, tak moc děkuju. Šance! A skvělá atmosféra tady je teďka. Zimák, tady u ledu je fakt kosa na ty moje tenisky. Odehráno 5 minut, druhý třetiny, včera 10 fíků. Uvidíme, co Jaroslav Nevěd na lavice Letňan vymyslí. Co je mnou, ty vole? Půlky, paráda. Šance ohromná. A je tady konec druhé třetiny. Slovima vede 3-0. Pojďme rozjeli, Slovima gol, pojďme! Třetí, třetina vede přímo z kotle.
ještě 6 prej. Čestnýho góla. Támhle se myslím zved jeden chlap, takže možná tu někdo z Letňan je. Thank you.
pro vás. To jsi čekal? Nečekal jsem do předfinále. Postoupil jako suverénní vítěz vlastně na západě, měl 120 bodů. A nečekal jsem vůbec takový hokej, že ho předvádět. Jestli fyzicky odpadli, nebo těžko říct. Nečekal jsem takový vysoký skóre. Zase rozhodlo to, že prostě my jsme profesionální týdní tým a máme víc natrénovat. Asi jak jsou vůbec. Můžu? Ano. Bebíku! Já to tak typuju. Pojedete ve slušném počtu, ne asi takhle celý kotel, ale do těch Letňan? Jedeme. Jedete, jo? Minimálně 100 lístků máme už. 100 lístků? Minimálně nás tam pojede. Tam je stadion na nějakých 550 diváků a pojedeme. Hezky, paráda. Takže i v Letňanech může být dobrá atmosféra, díky vám. Bude, bude. Krásná hala, která pamatuje extraligu, která je úplně na ten hokej ideální, skvělá. Mohl jsem to tady obcházet. Mají tady super kotel, jsou tady skvělí lidi. Myslím si, že ty výjezdy v té Šancelize, že se vám to i hostujícím fanouškům tady bude líbit. Ta návštěva z Znojma, jako se líbila mně. Doporučuji, zajděte si do Enotéky, ať ochutnáte ty znojemský skvělý vína, a taky je hned vedle pivovar, kde si dáte skvělý znojemský pivo. To byla návštěva Znojma, který míří do Šanceligy. Chlapi se těší tady na regionální derby, třeba s Třebíčí, s Jihlavou, prostě jo, Vsetín. Myslím si, že to Znojmu v té Šancelize bude slušet. Sorry, teda omlouvám se furt těm Letňanům, ale jako můžu ještě překvapit, ale já to neočekávám, tak já bych to řekl. Tak jo, kdyby vám ty rozhovory v tomhle videu nestačily, tak celý neskrácený kecání najdete v tomhletom bonusu na Hero Hero, kde mě můžete za 117 korun měsíčně odebírat a podpořit mě tak, abych mohl jezdit tyhle ty dálky na hokej a na fotbaly a budu mít na naftu. Díky moc! Jaká ti přišla atmosféra dneska? Měli jsme takový případ, zrovna první lize. Ebel. Hodili nám kamoša do tohoto, do metra, že jo, samozřejmě. Kde? Ve Vídni? Ve Vídni, ano, samozřejmě. Jezdu bylo spoustu, nejbliž byla vlastně Vídeň, tam jsme jezdili v hojným počtu, třeba i 200-300 fanoušků, jelo, jo. Ten Boris přestal jezdit, protože dostal zákaz. Tam to bylo profi, jo. Spoustu Kanaděnů, Američanů, takže ten kanadsko-americký styl hokej spíš. Tam se to docela dost mydlí, ne? Ano, no. My jsme přestali jezdit na vjezdy, protože by nás brali jako chuligány a takhle. Bohužel uděláš bordel, ve spíš nikam jezdit. Pod jak živa je tady taková rivalita s Třebíči, tak tam to bude docela zajímavý Vsetín. Tam jsem mířil. Z toho má každý strach z české ligy. Díky, že jste to video dokoukali až sem, a doporučuji vám a budu rád, když to uděláte. Odebírejte ten můj kanál, ať vidím, že je vás tam dost, že vás to baví a že to mám pro koho točit, že se na to bude někdo dívat. A taky hlavně ty videa uveřejňuju nepravidelně, tak aby vám žádný další video neuniklo. Čau.